On nevyleze. Tamhle dváno. Já leží, vole. Už tam není, vole. Máš položit Jules, jo? Tak, dobrý, takže jsem to Bčko, dělej, rychle teď. Pojď na Bčko. Jo, to je ono. Obejde tě zase, baka. Půjde zleva, půjde zleva. On si z něho dělá prdel, vole. Zleva. Zprava teď, zprava už. Kontejner. Obí. Neslyš. Už na ty jsi zmizel. Na tebe kouká, kámo, až to plentneš, tak tě trefí. Tak vedle. No. Dám vlevo. Tak pojď! Dobí si, On to a hoď odplentovává. ten nůž. On to odplentovává, no. No to ne. Podíval bych se na... Podíval bych se. Jo, je tam. Ne, Napravo. dívej. Byl. Ty vole, to je Počkej, čo, má hej, čas, počkej, má čas. Jo, nehrál, vole. Dobře, ty vole. Děkuju za radu.